Takže ahoj lidi, já vás zdravím, doufám u posledního videa ohledně úzkostí. Reaguju na to, že jste mě zahltili miliardama zprávama o tom, kam zmizelo za první video z Instagramu, který bylo první vyjádření ohledně toho, že jsem se potýkal nebo potýkám s generalizovanou úzkostnou poruchou. Další věc bylo, vás hrozně zajímala ACT metoda vlastně, takže jsem vás odkazoval na profily, jako byly na Facebooku, anebo na profil Kamil Vanta na YouTube, kde má spoustu videí a má to krásně vysvětlený a ví, o čem mluví, protože sám si prošel úzkostma a panickýma záchvatama a tak podobně, ale to se klidně podívejte, na konci vám dám vlastně odkazy na knížky, o kterých tady budu mluvit, dávám odkazy na YouTube, profily na Facebookové stránky a tak podobně. Takže, ale nejvíc jste si psali vlastně, jak mě začala generalizovaná úzkostná porucha, nebo jak jsem vlastně přišel na to, že se děje něco, jak jsem docílil tomu, že mám generalizovanou úzkostnou poruchu. Takže já začnu vlastně tak, že předtím, než jsem objevil ACT metodu a videa od Mirky a od Šína, nebo Šána, já prostě nevím, od Šána, budu říkat od Šána, od toho kluka z Ameriky, který sám trpěl agorafobií a panickýma záchvatama, úzkostma a tak podobně a dostal se z toho a dneska vede milion lidí po světě a zbavuje je úzkosti a vede je k zotavení. Pomáhá mu právě i ta Mirka, kterou jsem zmiňoval. A vlastně chtěl jsem říct jenom, že ta ACT metoda, já jsem se s úzkostma trápil 3 roky, možná díl. A chodil jsem na různé psychoterapie, samozřejmě medikace od psychiatra, kontroly na psychiatrii, pobyt na psychiatrii, různý objímání stromů, doplňky stravy, za který jsem utratil randál peněz, už radši ani nevím, do dneška je tady mám, protože mi prostě na úzkost nezabrali. Byly úplně k ničemu, různý dechací techniky, aplikace na to, nic mi nezabralo. Antidepresiva mě držely v nějaký hladině, abych asi nepadl úplně hloubš, než jsem byl, ale prostě věděl jsem, že beru prášky, které mi na to nikdy nepomůžou a jenom mi tlumí ty věci, ale nebyl jsem to já, nejsem proti antidepresivům, pokud se jedná o schizofrenii, anebo bipolární poruchu, nebo jak se to jmenuje, maniodepresivní stavy, deprese a tak podobně, určitě to je důležitý ty prášky brát. Samozřejmě důležitý brát prášky je i pro jedince, kteří se prostě rozhodli, že tu úzkost vlastně jakoby nedávají, že ty jejich záchvaty paniky a ty pocity a emoce, které v tom těle mají, jsou pro ně hrozně jako těžko zvládnutelný, tak právě mají ty antidepresiva. Jenom zmíním, že co jsem vyčetl z amerického kanálu, videa od Kamila nebo od Mirky a nebo z toho mentorshipu, ve kterým jsem se přidal, to je ten americký program, ve kterým si píšu se Šánem, já to neřeknu nikdy dobře, pardon. A jsem přišel na to, že antidepresiva nejsou špatný, ale samozřejmě hodně lidí uklidní, dostanou je na takovou tu hladinu, kdy vlastně oni jako necítí tolik ty příznaky a nebojujou a vykašlou se na to, na tu ACT metodu. Více o ACT metodě řeknu pak ke konci a odkážu vás na ty zajímavé profily a různý ty facebookové stránky a i knížky, kde si o tom můžete přečíst. A teď k tomu. Já jsem úzkostí, když jsem byl malý, se mě spousta lidí ptá, nepamatuju si, že bych byl některák jakoby úzkostný člověk. Ba naopak, já byl takový, který šel do všeho po hlavě, každýho seřval, s každým se zhádal, suverén, od huby, od rány, všechno. A vlastně pak jsem začal s partnerem vlastně v 16 letech, jsem se přestěhoval k partnerovi. A začal jsem mít svoji domácnost, své věci a tady to prostě. A samozřejmě jsem skočil do toho dospěláckého života. Jo. A ještě jenom takovou vsuvku, spousta lidí si myslí, že to pramení jakoby z dětství, jo, ty úzkosti. Já to zastánce nejsem, všude, kam jsem chodil na psychoterapie a tady to tak se patlali v mém dětství. Já jsem prostě řekl, že dětství má každý dobrý a každý špatný, anebo prostě od 50 dobrý, 50 špatný. Prostě nikdo si myslím, že nemůže říct, že měl úplně dokonalý dětství. V mozku nějaký záblesky špatné věci a výborné věci z dětství máme v mozku asi každý. Takže já jsem měl dětství dobrý, takže jsem prostě na všech psychoterapiích řekl, že prostě babrat se v dětství není pro mě důležitý, protože jako s dětstvím jsem žil předtím a nedělalo mi to pomyšlení zlý a najednou prostě cvák a jsem tam, kde jsem byl. Každopádně teď teda zpátky.
Vlastně co jsem začal mít tu svoji domácnost a začal jsem řešit ty dospělácké starosti, jako bylo změna doktora, sehnat práci, pohovory, jezdit do práce, vaření, nákupy, úklid, prostě to, co asi všichni znáte, prostě jo. A dalších miliardy věcí v životě, které musíte zvládat vy, já a dalších miliardy lidí okolo nás. Tak jsem do toho šel strašně brzo, ale mě to nevadilo, já jsem vždycky byl typ člověka, který chtěl mít svoji domácnost a zařídit si to podle sebe a prostě starat se o partnera vlastně a mít rodinu a chodit do práce a vydělávat si peníze a pak si něco koupit, blablabla, to prostě všichni známe. Spousta lidí se mě ptá, jestli už jsem přišel na spouštěč mý úzkosti. Vím to a nevěděl jsem to a hrozně dlouhou dobu jsem nevěděl, proč se mi to v tom obchodě stalo. Ten záchvat té paniky, kdy jsme vlastně potom jeli do té nemocnice, já se k tomu ještě dostanu. Můj spouštěč úzkosti bylo neustálý strachování se o svoje zdraví. Pracuju od 15 let po nemocnicích a v domovech důchodců a tak podobně. A vlastně, když jsem viděl ty lidi, kteří vlastně jako vytrpí a mají rakoviny a leukémie a nebo prostě jiný onemocnění a nebo prostě přirozeně umírají, tak mi to nevadilo. Samozřejmě první věc, která u mě byla spouštěčem, bylo, když se mi prostě zadusila paní na jídle. Bylo v práci, prostě pozici, kterou jsem dělal, tak krmíte člověka, takže vlastně mu zaskočilo jídlo, ležel v posteli. Byl jsem tam sám jako ošetřovatel, takže bylo hrozně těžké tomu člověkovi jakoby pomoct. Nakonec přiběhla kolegyně, pomohli jsme jí. A vlastně přišla věc. Přišla věc, že já jsem postupem času si všímal, že nemůžu jíst. Že mi prostě se tady sekne jídlo a já nemůžu spolknout. Furt to ale nějak šlo, jo, a furt jsem to nějak dával, ale už jsem si všímal prostě, že nemůžu ani polívku spolknout. Pak byly obědy v práci jako personál, jsme měli čas obědu a všichni šli jíst a já nešel, protože mě to nešlo. Bylo mi hlady špatně, kručilo mě v břiše, byl jsem slabý prostě. Strašně jsem pohubil a začal jsem si stěžovat i rodině a partnerovi, že prostě myslím si, že mám něco v krku, takže co začalo. Koloběh, že jo. Šel jsem na ORL, všechno v pořádku. Šel jsem na trubici do krku, všechno v pořádku. Šel jsem na několikrát odběry na štítnou žlázu, všechno v pořádku. A už jsem absolutně prostě nevěděl, já už jsem byl snad všude a tady mi dělali rentgen štítní žlázy, jo, ultrazvuk štítní žlázy teda. A furt nic, a říkám, ale to není možný, já opravdu nemůžu políkat. No bla bla bla, prostě takhle jsem nějakou dobu žil prostě, ale bylo to úmorný a furt to nešlo. Takže jsem byl z toho hrozně takový jako špatný, unavený a furt jsem hledal na internetu, proč nemůžu políkat, z jakého důvodu nemůžu políkat. A hned mi vypadlo, může se jednat o rakovinu jícnu, rakovinu hrtanu, rakovinu jazyka, rakovinu hlavy, rakovinu plic, rakovinu prostě metastáze všude a já jsem si to sugeroval. A vlastně lítal jsem každých 24 hodin snad na pohotovost tady u nás do nemocnice, aby mi provedli kompletní vyšetření a ultrazvuky a úplně na novo. A druhý kolečko jsem měl z toho důvodu, že opravdu já nemůžu políkat. Až jednou jsem byla u nás vizita v tom domově důchodců, kde jsem pracoval a poprosil jsem moji kolegyni, která se dělá u vizity, jestli bych mohl jít za naším doktorem a aby mi napsal žádanku ještě na jedno vyšetření, na kterým jsem nebyl. Když se mě ten doktor jakoby tak na mě podíval, tak mi říká, no a pane Novotný, nebudete to mít vlastně jakoby psychicky? A říkám, no tak to asi jako ne, já se psychicky cítím sice trošku jakoby unavený, ale nepřijde mi, že bych to měl jako, že nemůžu políkat. Vůbec jsem nedával tu souvislost toho, že vlastně, když nemůžu políkat, tak to může být od hlavy. No nic, takhle jsem se v tom babral asi prostě půl roku, tři čtvrtě roku, určitě možná rok. A furt se mi prostě strašně polikalo, jo, ono když je to týden, dva, když máte angínu nebo 14 dní, tak je to dost jako nepříjemný. Ale když to máte prostě rok a rok víte, že nemůžete polikat a furt hledáte na Google a ve skupinách. Vlastně v těch skupinách jsem ještě nebyl, v těch panická porucha, protože mě jsem ještě nedostal ten panický záchvat. Tohle byla předzvěst toho, že se začíná něco v mý hlavě dít. Tudíž prostě jsem furt googlil. Pak to nějak přešlo to jídlo a vlastně udělala se mi, jak máte prostě dvorec, bradavku u chlapů, udělala se mi vyrážka. Takže hned jsem byl na sluníčku, takže říkám, ježišmarja, okamžitě rakovina kůže anebo něco z práce jsem chytl. Takže hned zase opět na pohotovost. Ne, nic to není, napsali mi mastičku, šel jsem pryč. Já jsem věřil, že je to rakovina kůže. Začal jsem mi dělat všude fleky, z nervozity, ze stresu, do toho samozřejmě stále to polikání a tady to. Takže jsem si to namazal, bylo to dobrý.
Pak jsem se jednou sprchoval, nahmatal jsem si bulku, říkám, aha, rakovina. Okamžitě po denní, po 12-hodinové směně, kdy jsem přijel, jsem jel, ještě jsem se vysprchoval a jel jsem hned sedět 4 hodiny na urgentní příjem, že jsem si nahmatal bulku. Udělali mi rentgen té bulky, tady to všechno řekli, to je prostě jenom tuková bulka, ona se ztratí. Ano, ta bulka je dneska pryč, a přitom to rakovina nebyla. Další věc bylo, já jsem to měl strašně moc, udělala taky taková bulka, zanítil jsem jenom vlas po tom, co mě střihala, okamžitě rakovina. Pak jsem dostal zácpu, protože jsem sloužil za covidu a to bylo prostě obrovský nátlak na hlavu ve zdravotnictví, takže já jsem neměl čas jíst ani pít, dostal jsem zácpu, nešlo mi na záchod, takže okamžitě jsem si šel koupit test na okultní krvácení, který stojí 500, koupil jsem si 4, kdyby ten první nefungoval, ten druhý nefungoval, třetí nefungoval, tak čtvrtý už musí fungovat. Jako zdravotník vím, že když jdete na test na okultní krvácení, tak vám udělají jenom jeden a je spolehlivý. Já koupil prostě 4. Jo. Udělal jsem si ho doma. Pak samozřejmě se do toho přidala zase průjem. Měl jsem dlouhodobý průjem ze stresu už, protože polikání, že jo. Neustálý pozorování svého těla. Takže opět, proč mám průjem tady to? Pak mi natekl jazyk, protože jsem snědl kari, na který prostě jsem trošku, nejsem alergický, ale vadí mi to kari. Takže okamžitě jako kuřák, rakovina jazyka. Okamžitě hledání na Google, hledání tady to. A takhle jsem to jel po dobu 6 let jsem jel, že jsem neustále všude viděl, že mám rakovinu. Dokonce já jsem si sugeroval, že mám AIDS. Protože mi kolegyně řekla, že si myslí, že vlastně jestli nemám syfilis, nebo syfilis, co to jmenu, AIDS. Ale řekla mi to ze srandy. Samozřejmě, ale já už ten mozek měl ty nervy tak senzibilizovaný, tak narušený, že vlastně jsem si opravdu seděl ráno v šatně, než jsme šli na oddělení. A seděl jsem ráno v šatně a hledal jsem 100krát příznaky HIV viru a já jsem opravdu ty příznaky všechny měl, já jsem dostal během minuty takovou vysokou teplotu, že mě za hodinu poslali domů, já jsem dostal vyrážku, mě natekl bílej jazyk, já jsem si opravdu sugeroval, že mám AIDS, šel jsem na testy, i přesto, že to bylo vůbec nepravděpodobné, šel jsem na testy, všechno v pořádku. Žádný AIDS nemáte, jak jste na to přišel, střídáte partnerky nebo partnery, říkám ne, já jsem v životě partnery nestřídal a mám dlouhodobý vztah a jsem jenom s jedním partnerem, ten chodí darovat krev, chodí darovat plazmu a prostě on je v pořádku, tak proč vy byste neměl být v pořádku? A říkám, no já prostě jsem si myslel. A tam mi řekli, no já si myslím, jestli to není psychický, a říkám, no jo, to už mi říkal doktor s polikáním, ne, to určitě psychicky nebude. Nic, nechával jsem to bejt a jel jsem zase další rok v tom, že jsem si utrh nehet a bál jsem se, to může být rakovina, zanítí se mi to, dostanu tam růži, umřu. Začalo mi bušit srdce, z ničeho nic, ježišmarja, já budu mít infarkt, jeli jsme do nemocnice, že mám infarkt. Dokonce jsem jel sám s přítelem, mě vezl asi v jednu ráno na pohotovost, že mám infarkt. Potom, že mám mrtvici. Jsem si sugeroval pak, že mám rakovinu bubínku, protože mi pískalo v uších. Nikdy jsem neslyšel, že má někdo rakovinu bubínku, já jsem ji měl. Měl jsem takhle 200 000 diagnóz a navštívil jsem za týden asi 50krát, 5krát pohotovost, kde jsem seděl 6 hodin, aby mě vyšetřili, prohmatali, jo, že mám slepák, taky prohmatali mi břicho a řekli, ale vy žádný slepák nemáte, jak jste na to přišel. Mě jenom píchlo. Já jsem udělal blbej pohyb, jenom mě píchlo a okamžitě jsme jeli do nemocnice na vyšetření, jestli nemám slepý střevo, nebo rakovinu břišní dutiny, nebo rakovinu varlat, dokonce jsem si sugeroval a tady to, protože vlastně běhala nějaká reklama v televizi, prsa koule se to jmenovalo a vlastně já jsem si všiml, že mám asi jednou varle větší nebo menší, já nevím, co to v té době bylo, je to strašně dlouho, já si myslím, že je důležitý i o tom i takhle mluvit, prostě. A hned jsme jeli a seděli jsme 5 hodin na urologii, aby mi udělali ultrazvuk varlat, jestli nemám rakovinu varlat. Až takhle to zašlo. A samozřejmě tohleto dlouhodobý strachování a tohleto dlouhodobý prostě strachování se o své zdraví a deptání a googlení a hledání a návštěvy pohotovosti a několikrát odběry krve, kdy už jsem opravdu měl takovýhle modřiny. Já vám ukážu modřiny. Mám fotku modřiny, kdy mi neustále nabírali krev, že už prostě nevěděli, odkud mi brát krev, protože oni opravdu mi nejdřív věřili, že jsem nemocný a pak mi 10 000 doktorů, kde všude se mě navštívil, ať to byly soukromí nebo státní nebo nemocnice nebo polikliniky, anebo tamhle to mi řekli, to bude prostě psychický. Já jsem tomu stále nevěřil, protože jsem se do té doby s úzkostí nikdy nesetkal, že jo. No a pak to vlastně vygradovalo tak, že
jsem začal cítit jakoby to, že nemůžu spát. Že jsem zabral prostě třeba, jsem usel na 10 minut a cuknutí mě probudilo a to ve mně vyvolalo obrovský strach. A říkám, aha, tak ono se opravdu možná něco děje. A vynechal jsem ty fyzické symptomy a vykašlal jsem se na to, že jsem opravdu jako nemocný a začal jsem si všímat, že vlastně může se jednat o to, že to bude psychický. Ale nechával jsem to být, protože jsem nakonec vždycky prostě usel. Takže zase do lékárny, doplňky stravy ohledně toho, že prostě nahradím si spánek tímhletím a koupím si ještě vitamíny a koupím si tohleto a tohleto, lavekan, který je drahý a pomáhá na tyhle ty stavy a tohle a tamto a tamto. A nadešlo od období, kdy jsem už přestal chodit k doktorům a začal jsem chodit do lékárny a skupoval úplně všechno. Koupil jsem si dokonce dračí krev, koupil jsem si bylinný čaje a tady to a prostě jsem začal utrácet neskutečný randál peněz za tyhle ty doplňky, které mi samozřejmě nepomohly. Ale placebo efekt samozřejmě fungoval, takže mi bylo třeba týden dobře, pak se to vrátilo. Ale teď se dostávám k té fázi, kdy opravdu jsem zažil svoji panickou ataku. Takže svoji panickou ataku první jsem zažil v únoru před 3 rokama. A to bylo tak, že jsme se ráno zbudili s partnerem klasicky, já jsem si dal kafe přes kapávač, takže jsem si udělal nevědomky hodně silný, ale všechno bylo v pořádku, prostě jsem se nasnídal, dal jsem si kávu a jeli jsme do obchodu. Teď procházím, samozřejmě vzal jsem košík, nic jsem necítil, do té doby jsem vůbec nic necítil. Procházíme v obchodě, ještě jsme se koukali na chlebíčky, že bychom mohli pozvat moji mamku a udělat nějaký jako večer třeba u vína nebo na zahradě posedět. Procházím kolem toho, prostě kolem té vitríny a najednou přecházíme k mrazáku, to se nosily ještě roušky, takže já napuse roušku. Udělalo se mi neskutečně zle. Vjelo do mě něco v těle, kdyby do mě píchali 1000 jehel. A vlastně já jsem se zastavil a teď jsem se na to začal soustředit a říkal jsem, pane bože, co to je? Tak jsem strhl roušku, protože samozřejmě obrovská dušnost, já se začal dusit, já nemohl dechat. Martin myslel, partner si myslel, že si dělám srandu, ale pak viděl, jak jsem zbělal, jak jsem se opotil a orosil a udělalo se mi fakt neskutečně zlá. Sedl jsem si takhle s tím košíkem, ten košík do ruky a sedl jsem si tam k těm mrazákům a bylo mi jedno, že tam byli lidi, prostě úplně mi to bylo jedno. V podvědomí mi to bylo trapné, ale v tu chvíli mi bylo prostě tak zlé a v tu chvíli jsem byl tak vystrašený z toho, co se děje a z toho pocitu, co zažívám, že opravdu já jsem čekal každou sekundou, že umírám. Partner mě zkoušel zvednout, mi to nešlo, já jsem se nemohl absolutně postavit na nohy, prostě mi to nešlo a byl jsem úplně mimo. Takže došel pro prodavačky, aby mě drželi z jedné strany, takže ochotní prodavačky, do dneška jim strašně moc děkuju, kdybych ty lidi potkal, tak jim snad líbu i zadek, jak se říká česky. Já jsem se začal obrovsky třást, oni mě zvedli, košík jsem tam prostě nechal ležet, vedli mě takhle svislýho, nebo jak to prostě nazvat, nevím to slovo teď, určitě chápete. Položili mě na zem ve skladu, bylo to v únoru, byla obrovská zima, obrovský starý sklad, starý prodejny pramenů, určitě někteří z vás budou vědět, jak vypadaly starý prameny, pokud ne, takže na zapulte, tam to vidíte krásně. Obrovská rampa, kde na mě táhla zima, já jsem se klepal nervozitou, partner zatím šel pro auto, prodavačka mi kolem mě dala studenou zeleninu, prostě co vytáhli z krabic nebo z mrazáku a čekali, až přijde partner. Já jsem tam měl nohy nahoře na židli a prostě vím, jak úplně jsem se zvedal tím třesem z té země, který jsem ležel. A stále jsem si říkal, duchu, já umřu, já umírám, prostě co se to děje. Nic, přijel partner, naložili mě do auta, věčně sedím vepředu, dneska jsem, ten den jsem seděl vzadu, protože prostě mi bylo zle a nebyl jsem schopný, potřeboval jsem si tam lehnout, nakonec jsem, když mě tam položili s tou prodavačkou a s partnerem, tak jsem si musel sednout, odevřít si okýnko a já stále tu celou cestu nemohl dechat a stále tu celou cestu do té nemocnice z toho obchodu, vlastně jsem myslel, že se udusím. Přijeli jsme na urgent, kde partner tam prostě vlítal a řekl, že jeho partner má asi infarkt. Ono to opravdu vypadalo, že mám náběh na infarkt, takže mě okamžitě položili na lehátko z toho vozíku, na který mě přivezli. Dneska zpětně vidím, že když tu chvíli jsem seděl na tom urgentu a nahlašoval jsem, co mi je, tak jsem mluvil, vystrašený, ale mluvil jsem, takže kdybych měl infarkt, tak asi mi to nedovolí nahlásit svoje iniciály. No nic, i přesto jak mě viděli, že jsem vystrašený, seběhlo se ke mně asi 10 lidí, sestry, doktoři, dokonce primář a docent.
Odvezli mě na urgent a tam mi udělali veškeré vyšetření. Natočili mi EKG, odebrali krev, poslali mě na rentgen plic, sonoplic, udělali mi rentgen hlavy, by viděli na mozek odběry, prostě tlak, všechno. A přišel za mnou primář a říká mi, samozřejmě se mě ptal na věci, jestli kouřím tady to a jak se mi to stalo a proč jsem přijel, jak jsem mu to všechno už řekl, když jsem tam ležel na těch přístrojích, který kolem mě prostě houkali a řvali, jo, a lítali tam kolem mě, kdybych opravdu spadl z 27. patra, ještě mě přijel autobus a byl bych slavná celebrita, která prostě jako nesmí umřít, nebo nějaký státník, který ho musí zachránit, takže takhle tam kolem mě lítali a vlastně přišla sestřička a dala mi Lexaurin. A já vlastně jako zdravotník říkám, nezlobte se na mě, sestřička, ale to je Lexaurin. A ona, no ano, on vám ho posílá pan primář. A zrovna přichází a říkám, pane primáři, proč mi dáváte Lexaurin? A on, no, abyste se uklidnil. A říkám, proč? A pardon? A on říká, no, protože máte, vy jste zažil teď svůj první panický záchvat. A říkám, co to je? A on říká, no, to je prostě panický záchvat, budete trpět úzkostma, těmahle záchvatama. A já furt nevěděl, co to je. Nic, ale největší strach v tu chvíli bylo, aby si mě tam nenechali, protože já bych nechtěl zůstat v nemocnici. Takže po nějaký hodině a půl mě poslali za partnerem, ať jdu domů. Já jsem přišel domů. Ten šok z toho, co jsem vlastně zažil před 2 hodinama, byl ve mně furt a já jsem, tady se to stalo, tady byl ten strach a tím jsem se začal deptat. Tím jsem se začal deptat a začal jsem se bát, že když půjdu do obchodu, tak vlastně to přijde znova. Když půjdu do práce, tak to přijde znova. Když půjdu do autobusu, tak to zažiju znova. Když budu doma sám, tak to zažiju znova. Když půjdu se psem, tak to zažiju znova. A ono opravdu, já jsem to zažil. Všech těch 5 míst a dalších 20 000 míst, kam jsem před tímhletím osobním dnem chodil, tak už jsem tam pak rok a čtvrt nešel. Rok a čtvrt jsem tam nešel, protože jsem tam opravdu nemohl jít, protože jsem dostal strach, že se mi tam udělá špatně. Já jsem zůstával doma sám, protože jsem dlouhodobě marodil ohledně těchto úzkostí, protože jsem vlastně v té době ještě neměl psychiatra, nevěděl jsem, co to je. Takže jsem vlastně, ne, to jsem trošku předběh. Já jsem chodil pak ještě do práce s těma stavama, ale to se nelepšilo a horšilo se to a zase jsem nemohl jíst a nemohl jsem spát a pak už prostě to bylo měsíc po první atace, takže v lednu jsem prostě šel spát a už jsem věděl, že to nedávám, prostě jsem se psychicky zhroutil. Zbudil jsem partnera a řekl jsem, hele, fakt už to nejde, potřebuju jet na psychiatrii. On se divil, proč, protože jako vlastně věděl, že se necítím dobře, ale prostě nevěděl, že už až takhle to dospělo do té fáze, kdy jsem vlastně se rozhodl, že půjdu na tu psychiatrii. Že já jsem asi v 11 večer ještě volal na příjem na psychiatrii, že mi je prostě hrozně zlé, že nevím, co se se mnou děje a že jsem se prostě zhroutil a potřebuju pomoc. Tak jsme tam jeli, bylo asi 11:30. Vešli jsme tam, byla tam super paní doktorka, která mě hned viděla a zavolala sestřice a píchli mi někci na uklidnění do zadku, kdy už fakt jako to se mnou nešlo a už jsem takhle se sebou třásl, ale bylo to už fakt jako jsem byl na pokraji si, ale už mě nebavilo ani žít a už jsem přemýšlel, proč tady jsem, když tohle furt zažívám. A prostě dala mi injekci do zadku, prášky na uklidnění, popovídala si se mnou a řekla mi prostě to samé, co ten docent na tom urgentu, budete trpět panickýma atakama a úzkostma a vším tím spojené. Dlouhodobě jsem scháněl prostě psychoterapeuta, scháněl jsem psychiatra, ale nemohl jsem sehnat, až jedna moje kolegyně tím začala trpět taky. Takže mi doporučila psychiatričku, tam jsem začal chodit, paní doktorka si mě vyslechla, verdikt, generalizovaná úzkostná porucha. A nasadila antidepresiva. Vyzkoušel jsem asi 10 antidepresiv, žádný mi nesedli. Sedli mi až pak asi 10. Brintellix jsem bral. A samozřejmě největší chybu, kterou jsem udělal, přišel jsem domů, kdy mi nasadila antidepresiva. A šel jsem na ty skupiny Facebook, protože už jsem na ní byl zběhlej. Protože vlastně, když mi dal docent první verdikt, že je to panická porucha, tak jsem se přidal do těchto skupin. Tyhle ty skupiny, to je největší zlo. Největší zlo. Ne všechny, ale ty, ve kterých jsem byl a zaplať pánbu, už v nich nejsem. To je největší zlo. Tam mě lidi házeli dolů. 10 lidí mi řeklo, že Brintellix je super. Dalších 20 mi řeklo, že jim nesedl. Samozřejmě, co jsem udělal já, nenasadil jsem ho prvních 14 dní, protože jsem se bál. Nasazoval jsem ho až tehdy, až můj partner měl dovolenou, aby mě při nejhorším hlídal. Další věc, kterou jsem udělal, bylo to, že jsem si přečetl příbalový leták, ve kterým každý píšou, když začínáte poprvé užívat antidepresiva,
Můžou se u vás, pokud jste mladiství, objevit sebevražené myšlenky. Já jsem je nikdy neměl. Nebo potom, když jsem to neléčil a byl už v tom permanentním stavu toho, že prostě takhle nechci žít v tom stavu té ataky a tak člověka to napadlo, ale vím, že bych to nikdy neudělal. To je něco vedlejšího. Takže prostě jsem si zase řekl, že budu brát až za 14 dní, protože já mám strach, že jsem mladý a užívám poprvé antidepresiva, že budu mít sebevražedné myšlenky a sebevražedné sklony. Nic. Už se to nedalo vydržet, už jsem nemohl ani ze psem dojít tady k nám na zahradu ven, prostě protože vyšel jsem jenom před vchod a udělalo se mi tak zle, že jsem přestal vidět, pískání v uších, nemohl jsem dýchat, přesně to, co v tom obchodě, že jsem řekl, kašlu na to, vezmu si ty antidepresiva. Žádný sebevražený myšlenky jsem neměl, začátky byly pro mě těžký, že mě moje rodina nepoznávala, byl jsem podrážděný, na všechno jsem rezignoval, všechno mi bylo jedno, prostě nemluvil jsem, seděl jsem, jenom jsem koukal, vykydlej do blbá, to byly začátky moje užívání antidepresiv. Ale prostě jsem si nakonec řekl, že ten doktor asi ví, proč mi to nasazuje, tak mi to nasadí. Nikdy jsem se nesmířil s tím, že budu doživotně brát antidepresiva, nebo nesmířil se s tím, že je budu brát. Bral jsem je 2 roky. 2 roky v únoru jsem měl první záchvat paniky, pak to pokračovalo samozřejmě. A najednou jsem zjistil, že se mi udělalo líp, že jo, takže jsem začal jíst, nebyl jsem tak ve stresu, ale furt jsem měl ty panické záchvaty, ty panické ataky, ty strachy, jo. A ty antidepresiva mě spíš jakoby ještě víc jako, ne že naštvali, ale víc mě prostě rozhádali s mojí rodinou, protože oni si třeba chtěli dát pivo, já jsem pivář, vinař, měl jsem rád zábavu, chodit na různý akce a prostě oni si dali pivo a mě to vadilo, že já si ho dát nemůžu. Byl jsem více z těch antidepresiv podrážděný, že nemůžu dělat tak jako dřív. Takže samozřejmě psychoterapie, denní stacionáře, psychiatrická léčebna, pobyt jednu noc a šel jsem domů. To jsem ale taky říkal v minulém videu. Terapie mi nepomohly, protože samozřejmě zvládání dechání. Já jakmile jsem dostal panickou ataku, panický záchvat, začal jsem dýchat, tak se mi to ještě prodloužilo, zhoršilo. Nikdo mi nevysvětlil, co ta panická úzkost je, proč ta ataka je. Hrabali jsme se s jednou psycholožkou, jestli moje mamka byla pedant na úklid nebo nebyla na úklid a jestli já mám doma uklízino nebo nemám doma uklízino a jestli mě někdo šikanoval a nebo nešikanoval. Ano, šikanovali, ale já jsem prostě cítil, že to nemám z toho. To bych měl od dětství. Ne, z ničeho nic. Takže prostě, jak jsem říkal před pár minutama, prostě z dětství jsem viděl, že to není a nedělali se mnou nic. Učili mě prostě zvládat metody a ať se vykašlu na domácí úklid, ať se vykašlu na věci a chodím ven a dělám tady to. Dobrý základ, dobrý chodit ven, i když přesto mi to nešlo. Jsem prostě ven chodil a bylo mi zlé, ale do obchodu jsem nešel. Do obchodu jsem nešel rok. Do autobusu absolutně ne. Musel jsem všude jezdit autem a nevydržel jsem čekat ani v čekárně u psychiatra, kam dneska schodím sám. Jo, nebo když mě veze partner, tak tam jde se mnou, ale dneska jsem tam schopný počkat i sám, než půjdu dovnitř, dojdu si všude sám. Ale mě to prostě nešlo. Takže 2 roky jsem užíval antidepresiva, pak jsem nastoupil do nový práce a samozřejmě antidepresiva jsem užíval ráno v 10 a v 6 večer 15 mg nejvyšší dávku, pak ještě 20, ale tu, když jsem, pak mi to navýšili těch 20, tak už mi nebylo dobře od žaludku, protože ten Brintellix má nevýhodu, že dělá spoustu lidem nevolno. Já jsem to u těch nižších dávek neměl, samozřejmě u těch vyšších dávek těch antidepresiv už jsem pociťoval nevolnost, takže jsem nemohl jíst. No a samozřejmě stalo se to, že jsem prostě 2-3x, když jsem byl v práci, zapomněl si tu dávku vzít, protože samozřejmě domov důchodců, jedete, není čas se napít, najíst, dojít na záchod, těch z vás, kteří pracují v domově důchodců nebo v nemocnici, tak to ví, takže nebyl čas na to brát antidepresiva. A pak jsem vlastně zjistil, když jsem si spočítal, že jsem, je to týden, co jsem si vzal na poslední tabletu a řekl jsem, ale mě je pořád dobře. Tak já se na ně vykašlu a nebudu je brát. A udělal jsem hloupost, že jsem prostě ze dne na den jakoby vysadil antidepresiva bez konzultace s lékařem. Prosím vás, nedělejte to. Pokud se cítíte na to, že chcete do toho jít, i přesto, že vám bude špatně a chcete vysadit antidepresiva, konzultujte to se svým lékařem, se svým psychiatrem, ať vám postupně snižuje dávku. Půl rok jsem měl klid, samozřejmě, absolutně prostě si říkám tak v duchu, že jsem praktikoval vlastně metodu ACT ještě předtím, než jsem se dozvěděl od Kamila nebo od Mirky nebo od Šána z amerického programu, jsem ji praktikoval. Vlastně byl jsem na tom výborně, prášky jsem nebral, začal jsem si dávat pivo, jezdit na zahradu, jezdit do obchodu, jezdit tamhle, na zámky jsem zvládl jsem jako prohlídku, jo, průvodce na zámku, 2hodinovou, úplně v pohodě. Ale prostě pak se stalo, a není to tak dlouho, je to asi 2 měsíce,
2-3 měsíce, už přesně nevím, jestli to prolíná strašně, protože to bylo hrozně moc. Se mi stalo to, že jsem prostě ráno odevřel balkon v bytě, přišel jsem se psem ven, že si dám kávu, ne, já jsem v té době kávu nepil, protože jsem myslel, že mi zhorší úzkost. Je to hloupost, ona jí trošku zhorší, ale vy se nesmíte toho zaleknout a není to znamení, ne, ježišmarja, já nesmím pít kávu. Dneska jsem měl jednu kávu, večer si dám druhou kávu, není mi nic. Cítím trošku třes, ale řeknu si, ano, je to úzkost, nezabije mě to a dám to pod deštník úzkosti, ale k tomu se dostanu. No a prostě jsem odevřel balkon a najednou prostě, buch, vtíravá myšlenka. Jenom upozorním, trpěl jsem při úzkostech na fyzické symptomy. Netrpěl jsem na vtíravý myšlenky, ale jak asi moje tělo dospělo, prostě dospívalo k té fázi toho zotavení, poslalo mi tam pěknou myšlenku, že já sám sebe vidím, jak skáču z balkonu. Ta mě položila. Lidi, ta myšlenka mě natolik položila, že já se zhroutil, já byl v prdeli a začal jsem samozřejmě volat na linku bezpečí. Volal jsem 10krát Martinovi, volal jsem mojí mamce, volal jsem znova na linku bezpečí, zavolal jsem svoji psychiatrici, která mi okamžitě nasadila zase antidepresiva na 20 mg, já jsem řekl, já to nechci. Samozřejmě opět stejné myšlenky a spadl jsem zpátky do cyklusu toho, čeho jsem se zotavoval, tak jsem zase spadl zpátky do cyklusu úzkostí. Dospělo to až do té fáze, že tady jsem měl obrovský tlak na hrudi, bylo mi špatně, nemluvil jsem, třásl jsem se prostě to, co začátek, ale bylo tohle. Tohle to bylo pro mě asi horší, protože to už je dlouho, co jsem měl fyzický symptom, takže si to tolik nepamatuju. A tahle ta myšlenka, to je ještě taky čerstvý, takže ta mě úplně dostala a ta mě právě na to konto dostala na pobyt na psychiatrii, který jsem si svévolně oběhal, vyvolal, prostě zavolal, domluvil všechno, partner mě tam odvez, strávil jsem tu jednu noc, mě to málem položilo. Ta psychiatrině mě schodila ještě níž, než jsem byl. A tam jsem si vlastně uvědomil, že neubližuju si a nejsem na tom tak špatně. Já jsem ty lidi litoval, já jsem je neodsuzoval, ale necítil jsem se mezi nima dobře, protože vlastně tam byli lidi, kteří tam byli po 10., po 12., po 15. a vlastně první noc tam došlo prostě ke konfliktu, kdy tam byl strašný řev, jo, a prostě bylo to tam pro mě deprimující a víc mě to schazovalo dolů, takže jsem prostě ráno se probudil, šel jsem na vizitu a řekl jsem, že prostě chci ukončit reverse, že tady nebudu. Tak mi to rozmlouvali, ale tam bylo dobrý, že vlastně jsem nastupoval s tím, že jsem řekl, že to chci zkusit bez antidepresiv, takže jsem měl jenom na noc prášky, k tomu se taky dostanu ještě. Do té doby jsem nezažil, do toho pobytu na té psychiatrické ambulanci nebo léčebně, jsem nezažil fyzický symptom. Tu noc, poprvé, když jsem tam spál, mě probudila po hodně, hodně dlouhý době, mě probudila úzkost, panický záchvat z večera. Já jsem ho ale zvládl, já jsem řekl, mě to úplně jedno, že tady je prostě, já to zaspím, zbudil mě 10krát, opocený bylo mi zvládl, prostě řekl jsem ne. Takže já jsem vlastně jako tu AC, tu metodu, už asi po těch neskutečných možnostech, co jsem vlastně se snažil na všechno přijít a všechno vyzkoušel, jsem začal asi praktikovat, aniž bych věděl o tom, že tahle ta metoda funguje. To jsem si ale v té době nepřipouštěl. Ano, a prostě jak jsem viděl ten chod té psychiatrie, tak jsem prostě řekl, že chci domů. Mluvil jsem tam s jednou sestřičkou, která byla strašně moc fajn, na kterou strašně rád vzpomínám. A ona, pokud se na to cítíte, chcete jít domů a mě osobně vy mě nepřijdete na to, že musíte být tady, jděte domů, nelámte to přes koleno. Takže šel jsem domů. Samozřejmě ten den, co jsem z té psychiatrie jel domů, jsem spadl zase do té fáze, kdy mi bylo absolutně na hovno s prominutím, neskutečný tlak na hrudi, bolesti. Prostě nebyla nálada, nechtěl jsem s nikým mluvit, nemluvil jsem, třásl jsem se, nemohl jsem jíst, nic. Pak jsem ale řekl, ale dost, takhle to nejde, nasadím antidepresiva. Nasadil jsem teda antidepresiva, bral jsem je 10 dní. Za 10 dní všichni z vás, kteří mají nějakou zkušenost s antidepresivama, nikdy vám nezeberou do 3 týdnů. Zaberou vám až ten 3. týden ke konci, než se vytvoří ta hladinka. Takže já jsem si řekl, ale já se cítím dobře už, beru 10. den antidepresiva a řekl jsem ne a dost a já nechci zase se vracet do toho, že budu brát antidepresiva, nebudu moc pít a nebudu moc se bavit s kamarádama a byl jsem na sebe naštvaný. A vzpomněl jsem si na skupinu, ve které jsem kdysi dávno byl na Facebooku, přidal jsem se do ní a poprosil jsem o schválení, protože mě za tu dobu vyloučili, protože ten půl rok mi bylo dobře, nebyl jsem tam aktivní, tak mě vyloučili a vlastně, že schlídnu videa od Mirky. Tam je 6 videí od Mirky, kterým každý má asi cca hodinu, já jsem si to všechno poslechl, poslechl jsem si to 2krát, poslechl jsem si to 3krát, poslechl jsem si to 4. a řekl jsem ano, a to je ono. Já už jsem vyzkoušel všechno. Masáže, jogu, meditace, cvičení, psychiatrickou hospitalizaci, psychiatra, 4 psychoterapeuty, doplňky stravy, odběry, EKG, CT, čištění čaker, tohle všechno jsem vyzkoušel, nepomohlo mi nic, tohle to je poslední věc, která mi pomůže a já to zkusím.
Dostával jsem se do fáze, kdy jsem dostal obrovskou naději, pak jsem se dostal do fáze, kdy opravdu ta naděje spadla, protože jsem řekl, ježiš, ta ACT metoda je strašně těžká, já to nikdy nezvládnu. Pak ta Mirka zase v tom videu řekla, že to zvládla sama se z toho dostat a ta to měla, troufám si říct, horší v tom, že fakt ležela 6 hodin ve vaně a připouštěla si furt vodu a čekala, až jí partner přijde z práce, protože její mozek určil to, že ona když vyleze z té vany, tak se zabije a bude tam ležet, takže ona radši ležela 6 hodin ve vaně a čekala, až jí přijde partner z práce. Já jsem se teda vrátil z psychiatrické léčebny a dostal, to jsem nikdy neměl strach, ale jak jsem tam viděl ty lidi, co tam byli se mnou, že si ubližovali, že se řezali po těle, sebepoškozování, tak jsem dostal strach ze žiletek. Už ne ani tak z balkonu, jako ze žiletek. Že mám strach, že to začnu dělat taky. Vůbec jsem nechápal, kde se to ve mně bere, když jsem měl půl roku klid a najednou zase tohle. Jsem odbočil. Dokoukal jsem všechny ty videa, bylo mi to málo. Takže jsem se přidal do toho Sheenova nebo Sheenovo programu ohledně úzkostí. On to má všechno v angličtině, protože pochází z angličtiny. Ale na notebooku jsem si nastavil český titulky a začal jsem. Koupil jsem si 4 sešity a všechny jsem popsal. Nechával jsem si furt kolovat v hlavě videa od Mirky, do toho Sheen, jeho Instagram, jeho TikTok, jeho YouTube kanál. Objednal jsem knížky Praško, doktor Praško, který trošku jako přijetí a odhodlání se, myslím, že se to jmenuje, nechci kecat, nevím. A začal jsem se víc zajímat o ACT metodu. Ta ACT metoda mě 3,5 roku jsem se potýkal s úzkostma. Ta metoda ACT mě posunula tak daleko, že jsem bez antidepresiv. Dojdu si do obchodu i přesto, že se mi třeba v tom obchodě může udělat špatně, i přesto, že mám vtíravý myšlenky, i přesto, že prostě někdy neusnu nebo se za noc 10krát budím, i přesto prostě se té úzkosti nebojím, protože jsem zjistil, jak ta úzkost funguje, co jí způsobuje a jak se z toho zotavit. A fakt jsem se do toho obul takovým způsobem, že vlastně nedělám každý den nic jiného, než prostě poslouchám americký videa, poslouchám český videa, čtu knížky večer a sleduju dalších 10 tvůrců, který jsou na TikToku, jsou z Ameriky a provozují ACT metodu. Takže vlastně nemůžu říct, že mám úplně vyhráno, jo, já jsem si myslel, že za ten půl rok mám taky vyhráno a pak mi přišla ta vtíravá myšlenka, ale já si to vysvětluju tak, že vlastně fyzický symptomy jsem znal, těch jsem se přestal bát, ale neznal jsem vtíravý myšlenky. Takže ta mě vyděsila a ta mě poslala na chvilku zpátky do cyklu. Díky tím videím a ACT metodě a všem tím letím Kamilovi a nebo vlastně tý Mirce a nebo Sheenovi a dalších tím tisíců lidí, kteří se z té úzkosti zotavili, můžu říct, že jsem na velmi dobrý cestě ze zotavení úzkosti a zvládám věci, které jsem dřív nezvládal a je pravda, že moje rodina mě nepoznává v tom, jaký jsem, že vlastně jsem se něčeho hrozně bál a dneska jsem řekl, jo, ale já tam jdu. On říkal, ale ty se nebojíš, že dostaneš úzkost a řekl jsem, když ji dostanu, tak ji dostanu. Umím s ní pracovat, už se jí nebojím. Prostě přijmu, že mi je blbě, že se něco děje, přirovnám to k úzkosti, přijmu to, ale řeknu, dobrý, klidně tu buď, ale dávám tě pod deštník úzkosti, nebo do krabičky, záleží, co vy máte, já mám deštník úzkosti. A když se mi opravdu udělá špatně, nebo cítím, že mám špatnou náladu, tak to prostě přijmu to, že mi prostě není dobře, přijmu, že se něco děje, že je to úzkost, ale jdu a dělám věci dál. A tohle to mi prostě hrozně pomohlo. Samozřejmě, jak jsem říkal na začátku videa, úzkost si budujeme strašně dlouho, jako já jsem si ji budoval tím, že jsem se neustále pozoroval a všem jsem se deptal a všem jsem se strachoval, jo. A tak to nezmizí přes noc a já vím, že to taky nezmizí. Ale udělal jsem ten obrovský krok, že jsem vysadil prášky na spaní, protože když by mi někdo před půl rokem nebo před měsícem řekl, že když vysadím prášky, nebo před 2-3 měsícema řekl, že vysaď prášky na spaní, tak jsem to jednou zkusil a já jsem ležel a opravdu jsem nemohl spát, až jsem si ten prášek vzal. Pak jsem vlastně díky ACT metodě a díky tomu všemu, jak stále opakuju, jsem se prostě odhodlal, že je to jenom v hlavě, že ta úzkost mě nezabije a vysadil jsem prášky na spaní a já spím. A dokonce mám za noc tolik snů, který když jsem užíval medikaci na spaní, jsem vůbec neměl žádný sny a ráno jsem se zbudil unavený s blbou náladou, protože to samozřejmě ještě na mě působilo ten prášek. Vedlejší účinek bylo samozřejmě podrážděnost, nervozita ráno, takže zase kortizol, takže nával na tu panickou ataku, kterou já jsem vlastně už neměl, protože fyzických symptomů jsem říkal, jsem se přestal bát a bylo to v pohodě. Vysadil jsem prášky na spaní, dneska spím bez prášku na spaní, když neusnu, tak neusnu, je mi to jedno, protože vím, že moje tělo se unaví a bez tak usne a zatím jsem za tu dobu usl. Jo. Tak.
To je takhle, co jsem vlastně chtěl říct, jak to bylo můj příběh a jak jsem došel k té metodě ACT. Takže takhle. A teď, abych tady nemluvil dlouho a to video nemělo zase 2-3 hodiny, tak jsem vlastně včera udělal anketu mě na Instagramu, že se můžete zeptat na nějaké otázky, které vás zajímají na mě. Takže já začnu první otázkou, ať to video furt nemelu a jenom to poposunu dál. Tak se mě ptal, já nebudu jmenovat, protože já to mám přepsaný v počítači, nevím to jméno, ale myslím si, že to nevadí, protože asi se určitě na to video podíváte. Takže první otázka byla, měl jsi někdy problém s alkoholem nebo drogama? Ne. Nikdy jsem neměl problém, že bych byl závislý na alkoholu anebo na drogách, samozřejmě vyzkoušel jsem toho hodně. Vyzkoušel jsem pouze marihuanu a nikdy nic jiného jsem nevyzkoušel. Trávu jsem vyzkoušel v nějakých 15 letech a řekl jsem prostě ne, mě to nechutná, nedělá mi to dobře. Alkohol, jak jsem říkal, jsem vinař, jsem pivař, takže já si rád dám tvrdý, nepiju. Takže druhá otázka byla, jestli si dobře pamatuji, pracuješ jako pečovatel či zdravotní bratr, jak ve spojitosti s úzkostí komunikuješ s klienty? Komunikuju s nima úplně normálně, prostě, jako bych byl bez úzkosti. Jako bych byl bez úzkosti, prostě nějak mě to v práci neovlivňovalo. Začátek samozřejmě, když jsem nevěděl, co se se mnou děje a když jsem nevěděl, že budu mít svůj panický záchvat a jak jsem říkal na začátku, že jsem nemohl jíst a stranil jsem se jakoby kolektivu, že šli na oběd, tak mě to ovlivňovalo, ale ve spojitosti s klientem nebo s pacientem mě to nikdy neovlivňovalo a nikdy to nebyl problém u mě v práci. Takže třetí otázka, může úzkost souviset se stravou a nebo dá se úzkost zvládnout zdravou stravou? Já na tuhle otázku za mě, já budu odpovídat sám za sebe osobně. Já jsem vyzkoušel zdravou stravu, přestal jsem jíst maso, pil jsem šťávy, přestal jsem jíst bezlepkový, začal jsem jíst bezlepkový věci, nekupoval jsem si pečivo, utratil jsem za to několik peněz a nepomohlo mi to. Samozřejmě zdravě můžeš jíst, ale nesmíš to dělat proto, aby si se zbavila úzkosti, protože úzkosti se stravou nezbavíš. Jo? Pardon. Úzkosti jsou tady, stravu máš to. Pokud ti dělá dobře stravovat se zdravě a cítíš se tím líp a jakoby klidnější, tak určitě jest. Ale že budeš žít zdravě, tak tě to úzkosti nezbaví. Úzkost musíš pochopit, proč vznikla, proč se to tak děje, přijmout ji a nebojovat s ní. Zdravá strava ti k tomu určitě nepomůže. Ale pravda je taková, že když jsem se kolikrát někdy hodně přejet, třeba že jsem se fakt přežral, jak to říkáme my Češi, tak mi bylo víc, jakoby jsem měl náběh na ataku, protože bylo plný žaludek. A vlastně knížka, já vám ji na konci ukážu, je knížka, ve kterým tam to i popisuje, že když se spousta lidí hodně nají a je plný ten žaludek, tak tlačí na ty plíce a spousta lidí samozřejmě, jak jsou už senzibilovaný ten nervový systém, se lekne toho tlaku a samozřejmě vyvolá si tu panickou ataku, nebo vlastně amygdala to vidí jako nebezpečí, to vyhodnotí. Takže já když jsem se kolikrát hodně přejet, tak jsem měl náběh na ataku, ale určitě strava s tím, že když budeš jít zdravě a zbavíš se úzkosti, tak to určitě nefunguje. Tady mám taky hezkou poznámku, díky, že si o tom veřejně mluvíš. Krásně se to poslouchá, protože jsi velmi empatický. Děkuji moc. Jak říkám, jsou jiní odborníci na tohleto. Já jsem to natočil jenom z toho důvodu, abyste věděli, že tím taky trpím. Nemám už žádný příznaky, samozřejmě někdy ten příznak ještě přijde, ale naučil jsem se ho zvládnout a chtěl jsem vám to dát vědět, protože tady vám to odborníci neřeknou. Jo? A tím, že vás budou učit dýchat a budou se babrat v dětství, možná to někomu pomůže. Ale nevyřeší to a vy se nikdy nezbavíte a budete se v tom plácat a plácat a plácat, jako jsem se v tom plácal já, jako jsem v tom plácají dalších milion lidí. Takže takhle. Strach být sám doma. To jsem měl, já jsem začal s partnerem, mě bylo 16, partner chodil do práce, já jsem byl rád doma sám, protože jsem si prostě všechno uklidil tady, to pak vlastně, když jsem zažil svůj panický záchvat první, dostal jsem strach být doma sám. Jo, dostal jsem absolutní strach být doma sám a prostě jsem vyhledával, furt jsem někomu volal, mámě, sekře, partnerovi do práce, samozřejmě jsem jen zdržoval. Takže ten strach být sám doma souvisí určitě s úzkostí. Dneska byl, nebo dneska před 14 dnema byl partner na srazu z vojny, spal tam, dneska jsem doma úplně v pohodě sám, protože jsem se toho přestal bát. Pochopil jsem úzkost, jak funguje, proč je, proč ji, jak ji přijmou, jak s tím nebojovat. A když tohle to přijmete a budete na sobě pracovat a nakopete se stejně tak do prdele, jako jsem se nakopal já, tak ono to odezní, vy se zotavíte z té úzkosti. Ale nebude to za noc, nebude to za měsíc, ani za dva,
bude to třeba za rok. Nejde to určit. Nejde určit, jak dlouho se z toho dostanete. Tak. Když jsi měl, nebo máš, takhle byl položený dotaz, úzkosti, bál jsi se, ale nevěděl jsi čeho, nebo to bylo v těch obchodech, autobusech. V té době, kdy já jsem měl panický záchvaty a úzkosti, tak jsem se bál úplně všeho. Úplně všeho. Já jsem se bál i držet nůž v ruce, anebo se oholit pod paží, anebo oholit si obličej, protože jsem měl strach. A bál jsem se nejvíc do obchodu a nejvíc do autobusu. Dneska jezdím autobusem, chodím do obchodu, holím si obličej, když to teď nevypadá, dneska vařím. Prostě bál jsem se úplně všeho. Opravdu to, co normální lidi v uvozovkách, normální lidi nebo lidi, kteří nezažili úzkosti, jako úzkosti a panické záchvaty, to, co dělají každý den, že chodí do práce a každý den třeba jdou s kamarádama na oběd, anebo jdou nakoupit, anebo prostě vysávají doma, tak já jsem se bál absolutně všeho a přestal jsem to dělat. Přestal jsem to dělat a to byl největší problém, že prostě jsem se oddal tomu internetu a jenom jsem ležel na sedačce a přemýšlel, co mi je, proč mi to je a kdy to zmizí. Takže takhle všeho jsem se bál. Patří mezi příznaky úzkosti i absolutní odpor k jídlu a pocit na zvracení. Setkal jsi se s tím? Ano, setkal jsem se s tím. A je to 3 dny před nástupem na psychiatrickou léčebnu. Já přesně opravdu nevím, kdy jsem nastupoval. Je to asi 3 měsíce zpátky. Jsem se s tím setkal, že jsem prostě podvědomně věděl, že se musím najíst. Protože jsem opravdu nic nejedl. 2 dny jsem nic nejedl a potřeboval jsem se najíst. Kousal jsem se do rohlíku, dal jsem si moji oblíbenou pomazánku, okamžitě se mi to seklo v krku, okamžitě se mi obrátil žaludek vzhůru nohama, že půjdu zvracet, já jsem se nemohl najíst. Já jsem do sebe nedostal kus jídla a řekl jsem, to je něco špatně, takže setkal jsem se s odporem k jídlu a vysvětlil bych to, sám pro sebe to chápu, takže ten odpor k jídlu je to, že to tělo je zase úplně vynervovaný, vystresovaný a prostě snaží se furt někde hledat to nebezpečí, že jo, a prostě jak je vynervovaný, tak nemá chuť k jídlu. A to tak prostě, když jste nemocný, není vám dobře, nemáte chuť k jídlu, taky nejíte, protože tělo se snaží dostat z nějakého stavu, proto nejíte. A já jsem se s tím setkal a trápil jsem se s tím fakt 2 roky, než jsem mohl začít normálně jíst. Jaký všechny příznaky jsi měl? Já jich měl milion, já těch příznaků měl hodně. Samozřejmě začalo mi to s tím, že jsem přestal jíst. Knedlík v krku, že strach, když cokoliv spolknu, že se udusím, ono se mi to opravdu v tom krku seklo. Pak to byla dušnost, pak to byl třes, přestal jsem spát, bušení srdce, pískání v uších, sníh, jako viděl jsem sníh, rozmazaný vidění, depersonalizace, derealizace, neskutečný třes, pocity na zvracení, mdloby, omdlení, záchvaty steku, záchvaty prostě paniky. Samozřejmě někdy se mi tam objevila sebevražedná myšlenka, že už to bylo ale z té nešťastnosti, že prostě už nevím co, nikdo se mnou neví co a já nevím co. Tak tady to vtíravá myšlenka se mi objevily až přednedávnem teda. Prostě bylo to hodně. Fleky na kůži, objevily se mi fleky na kůži, barevné fleky, oranžové fleky. Se mi objevily na kůži, vyrážka se mi udělala na obličeji, nateklý jazyk, bolesti zad, vyřezlá plotinka. Já dokonce jsem nevěřil, že vyřezlou plotinku můžete mít z úzkostní poruchy. Bolesti zad prostě a mnoho dalšího. Opravdu je milion příznaků úzkostí. Jo, milion příznaků je. Měl jsi někdy celodenní úzkost, nebo když jsi se ráno probudil, měl jsi ráno strach? Ano, měl. Každý ráno jsem se zbudil s tím, že mi bude špatně. Každý den jsem se ráno budil s tím, že za den zažiju 20 panických záchvatů a 20 panických úzkostí, nebo úzkostí prostě všeobecně a záchvatů. Už ráno jsem stával s tím, že vlastně se mi nechce stávat a že mi je hrozně blbě a že nebudu moc do obchodu a že nebudu moc do práce a že nebudu moc s kamarádama ven a že nebudu tamhle to moc a tamhle to. Takže tím jsem se ještě víc deptal a samozřejmě to se mi prostě dělo každý den. Já si jenom oddálím tu otázečku, ať na ní vidím. Jo, to je ono. Měl jsi někdy celodenní úzkost? Já jsem měl úzkost 24 hodin denně. 24 hodin denně po dobu 3,5 roku jsem měl úzkost. Ráno jsem stával s úzkostí, večer jsem šel spát s úzkostí, v noci mě budila úzkost. Ráno mě budila úzkost, v noci mě budila úzkost, odpoledne jsem ležel na sedačce s úzkostí. Krájel jsem mrkev do Martinovi, přítelovi do práce, měl jsem úzkost. 24 hodin denně po dobu 3,5 roku jsem měl úzkost. Změnil jsem to tím, samozřejmě ACT metodou, změnil jsem to tím, že prostě ne každý den se musím smát a ne každý den být veselý a skákat 2 metry vysoká, jupí a konfety a sláva. Ráno, když se zbudím,
tak buď mám dobrou náladu, řeknu jo, je to fajn, mám dobrou náladu, ráno se zbudím, mám blbou náladu, prostě řeknu no dobrý, mám blbou náladu, ale jdu a jdu něco dělat. Jo, a takhle musíte dělat vy. Když máš, já to říkám takhle, když máš dobrou náladu, tak nesedíš doma a neříkáš, ježišmarja, já nechci mít dobrou náladu, proč mám dobrou náladu, to je blbý mít dobrou náladu. Nikdo z nás tohle nedělá, nevěřím tomu, že tohle z nás někdo dělá. Ale když máme všichni špatnou náladu, pardon, proč mám špatnou náladu, já nechci mít špatnou náladu. Proč, já ji nechci mít, já už chci, aby byla pryč, ne. Stejně tak, jako když máš dobrou náladu, tak ji taky neposíláš pryč. Neposílej pryč špatnou náladu. Ne. Není to nic špatného, prostě se cítíš špatně. Jsme lidi, jsme tvorové, který mají milion emocí, máme obrovskou škálu emocí a není špatná žádná. Není špatně to, že se cítíš dobře, není špatně, že se cítíš naštvaně, smutně, frustrovaně. Což při zotovávání úzkosti se budeš cítit frustrovaně. I já to zažívám a zažíval jsem, že jsem prostě myslel, že se z toho nikdy nedostanu a že prostě to nezvládnu a že to neumím a že prostě se doživotně smířím, že budu brát antidepresiva nebo že doživotně budu mít úzkosti. Ne, můžeš se cítit jakkoliv, ale není to špatně. Přijmi svoji emoci, přijmi a měj se rád i tak, jak se v tu chvíli cítíš. Co vtíravé myšlenky, DPDR, mlha, tinnitus, znáš, znám. Říkal jsem to před chviličkou, tinnitus, jakože pískání v uších, mám to do dneška. To je jediný fyzický symptom, který mi dva mi zůstaly, ale nejsou tak hrozný. Když mi píská v uších, tak mi prostě píská v uších, mám to. Pak mám takový, že mi někdy přeskočí jakoby slina, jo? Že se mi tam sekne krk, jakoby kdyby mi tam zapadl knedlík, mám to. Vůbec se z toho nehroutím, prostě mám to a je to v pohodě a vůbec to neřeším prostě. Takže pískání v uších a tohleto přeskočení v krku ještě mám třes, mám třes, ale to máme v rodině, takže to přisuzuju tomu, že vlastně u nás chlapi mají tu nevýhodu, že si jim prostě v nějakém věku začali třást ruce. Je to genetičně, takže to neřeším, ale samozřejmě trošku je tam i, když mám právě ten špatný den a trošku se o mě ta úzkost, ta ataka snaží, tak vlastně cítím, že mám třeba trošku ten větší třes, ale ne, hážu to pod deštník úzkosti, nebo zavírám do krabičky úzkosti. Prostě mě to nezajímá. Mám to, ono to odezní. Teď třeba žádný třes nemám. Jo. DPDR. Já si tohle strašně pletu. DPDR to jsou to, že ty sama si sobě připadáš cizí a pak ti okolí připadá cizí. To jsem zažil, je to taky 3 měsíce zpátky, kdy jsem obrovsky viděl rozmazaně a vlastně nevěděl jsem, co v té místnosti dělám, co mi kdo říká, kdo jsem, co dělám, nepoznával jsem své ruce, nepoznával jsem pračku, nepoznával jsem moji rodinu, nepoznával jsem nic. Ano, mám to, zažil jsem to, je to nepříjemný, zažil jsem to i s tou myšlenkou toho skáknutí z toho balkonu, s tou vtíravou myšlenkou právě, tak jsem zažil depersonalizaci, derealizaci, bylo to nepříjemný, ale dneska vím, že je to vlastně obranný systém našeho těla, aby jsme se nezbláznili. Akorát, jak jsem to neznal, tak jsem se toho vylekal. Tudíž takhle. Víc otázek tam nebylo, protože jste je prostě nenapsali. Každopádně já to nebudu dál prodlužovat, to je to, co jsem vám strašně chtěl říct. A teď vlastně vám ukážu ještě ty videa, ukážu vám knížky, které bych vám doporučil. A vlastně tím bych asi cestu zotavení k úzkosti sám pro sebe uzavřel, protože vlastně já sám se ještě z úzkosti zotavuju, jsem už jako nazval bych sám sebe, že jsem dost daleko, protože budu nastupovat do nový práce, dojdu do obchodu, jedu autobusem, si jdu si k doktorovi, spím bez prášku, funguji bez prášku, dám si kávu, můžu jít běhat do schodu a vím, že když se mi rozbuší srdce, že mě to nezabije, protože je to jenom úzkost. Pochopil jsem hodně toho od té doby, co to vím, co jsem se seznámil s ACT metodou, jsem opravdu klidný člověk. Cítím, že mi odeznívá i OCD, obsedantně kompulzivní porucha. Na to jsem přišel zrovna včera a pozastavil jsem se nad tím, protože včera jsem dělal fakt obrovský úklid v bytě. Já to jednou takhle za půl roku, za čtvrt roku udělám. A vlastně jsem zapomněl utřít jednu poličku a kdysi dávno bych, než jsem před metodou ACT a před těma všema videama tohleto musel se zvednout a jít tu poličku utřít, tak vlastně jsem řekl, tak ji utřeš druhý den nebo ji utřeš za týden, ježišmarja, ono se to nezblázní. Takže si všímám to, že mi i odeznívá i ta OCD metoda. Spousta lidí, jenom ještě zmíním, si myslí, že vlastně, když vám dá doktor, že máte úzkosti, panickou poruchu, agorafobii a OCD a depresi, když to není deprese jako deprese, ne, jako klinická deprese nebo maniodepresivní stavy, tak toho se nezbavíte. Tam chápu asi, že musíte prostě užívat ty antidepresiva. Ale mluvím o tom,
že jsem se díval na svůj problém, že mám 5 problémů. Agorafobii, úzkosti, deprese, panickou poruchu a blablabla a další věci. Pardon. A vlastně jsem se dozvěděl díky těm vědům, že vlastně je to jedna věc a to je úzkostná porucha. To jsou nálepky pro doktory, aby oni věděli, co vy máte. Aby oni si dokázali říct, ano, já mu napíšu na tohle. Pro vás je to jenom generalizovaná úzkostná porucha nebo úzkostná porucha. Vás nemusí zajímat agorafobie. To jsou jakoby děti, úzkost je ta hlavní a vy jste děti a to jsou děti té úzkosti. Já bych to vysvětlil krásně jako chřipka. Když máte chřipku, tak taky nejdete k doktorovi a neřeknete mu, no jo, ale já mám. Mě teče z nosu, bolí mě v krku, bolí mě celé tělo a špatně vidím a bolí mě hlava a furt smrkám. Tak mu řeknete, já si myslím, že mám chřipku. Pane doktore, já si myslím, že mám asi chřipku, nebo doktor ti řekne, že má chřipku. Ale ty to musíš brát, když se tě někdo zeptá, jak tě je, nebo co máš, tak řekneš chřipku a nebudeš mu, protože všichni chřipku známe a nebudeme mu vyjmenovávat. Že mi teče z nosu, že mě bolí záda, bolí mě klouby, že jsem unavená, že mám průjem a blablabla. Řekneme mu, že máme chřipku a to přesně s úzkostí. To je nálepky pro doktory, aby pochopili, co všechno máte, ale to je prostě ta chřipka. Máte jenom úzkost. Když se zbavíte té úzkosti, zotavíte se z úzkosti, tak se zbavíte toho všeho okolo. Zbavíte se úplně toho všeho okolo, ono to odezní, ale není to přes noc. To opakuju, furt není to přes noc. Takže lidičky, já vám ještě ukážu ty knížky, které tam budou. A který jsou za mě hrozně jako prospěšný, dávám odkazy na ty skupiny u nás v Česku i na americkou skupinu. A nakopejte se do zadku a bojujte, nejste otroci svých emocí a svých pocitů a svý amygdaly a úzkosti. A je to těžké se toho zbavit, je těžké s tím bojovat, ale když to přijmete a nebudete s tím bojovat a prostě přijmete to, že ten stav se děje a že ty vaše nervy jsou prostě přetížený a jsou unavený a oni se vás snaží chránit a prostě se na to vykašlete a nebudete ten stav, ten pupínek nebo to píchnutí u srdce nebo to píchnutí u zad, pokud to vyloučí váš lékař řešit, tak jste na dobrý cestě zotavení jako dalších milion lidí před váma, za váma, přítomnosti, budoucnosti a nebo v minulosti, když se to sami odhodlali udělat. Já sám vím, že tu budu mít ještě běh na dlouhou trať, ale já už to dokázal před půl rokem bejt bez prášku, bejt bez atak fyzických symptomů, až pak ta myšlenka. Dneska už vím, že mě ta myšlenka taky nepoloží na prdel, že odezní. Ona časem odezní. Když ji přijmu, že tam je, nebudu se s ní bát, nebudu ji posílat pryč, ale prostě přijmu, že tam ta myšlenka je a že mi tu emoci a ten strach do toho těla dá a že budu mít den na hovno, ale nebojím se toho a za 10 minut mi bude dobře, nebo za 15 minut. Mně už je za 15 minut dobře. Někdo je v tom stavu 20, 30 minut i díl, ale ono postupně to začne prostě odcházet a mizet a já už teď vím, že jsem na tom dobře a že zvládám věci, které jsem prostě byly pro mě před měsícem a před dvouma měsícima a před třema rokama absolutně nebo v průběhu těch 3 let pro mě nepředstavitelný. Takže takhle lidičky, já vám děkuju, že jste se na tohle video podívali, doufám, že vám prostě odpoví na všechny otázky, které potřebujete znát. Prozdílal jsem vám tak, jak to bylo se mnou s tou úzkostí, co k tomu vedlo, jak jsem všechno vyzkoušel, jak jsem s ním bojoval. Teď je řada na vás. Pokud tím trpíte, nebojte se toho, přijměte to toho, pochopte, co ta úzkost je a vykašlete se na to a Zotavujte se, protože fakt máme kolem sebe Kamila, Mirku, Šána a dalších 1000 tvůrců, kteří prostě se sami z toho dostali, dělají ten content tady pro lidi, že jim dávají tu šanci se z toho dostat a já jim strašně moc děkuju. A jestli oni to video uvidí, tak jim chci ještě jednou strašně moc poděkovat všem prostě, kteří dělají tu ACT metodu a dávají to do podvědomí jiných lidí, tak jsou super a já jim za to hrozně vděčím, protože já jsem si díky nim vzal svůj život zpátky. Děkuju moc. Vážím si to. Jste výborný. Tady vám dám knížky, které jsem zmiňoval ve videu. Určitě není na škodu si je zakoupit, protože mě tyto knihy velice pomohly. Nejvíce mi pomohla tato kniha Život bez úzkosti, která je velice podobná ACT metodě. A zde je YouTube profil Šána, který vlastně radí, jak se zbavit úzkostí.